Tak celkově myslím, že jsme vstoupili do toho výborně. Chvilkama jsme byli, teda první poločas jsme byli určitě lepší. Soupeř přijel ze zatažený, chtěl se snažit hrát, my jsme tlačili. Bohužel jsme nedali v prvním poločase 3 vyložené šance a skončil ten první poločas 1-1. Do druhého poločasu jsme si řekli, že do toho vletíme a prostě dáme ty góly a povedlo se nám to a skoro v 70. minutě už jsme vedli 4-1. Takže myslím, že je super výsledek a děkujeme lidem všem, co tady přišli, bylo to neuvěřitelná atmosféra pro nás. Začal jste k tomu přispěl a druhý jste přihrál, ten byl hodně důležitý. Tak určitě, ale to je zásluha celého týmu, si myslím, že jsme pracovali výborně a toto je jenom odměna pro nás všechny, že jsme se na takhle připravili a dokázali jsme ten zápas takhle zvládnout. No to mohlo být i víc, jestli tam měli ještě další. Mohli, to bylo v tom prvním poločase, tak jsme tam překopli a v druhém tam byly taky nějaké šance, ale myslím, že super výsledek 4-1, že se nám to určitě povedlo a máme výborný náskok do odvety.